pani Jan Kraus. Výborný, zatleskejte mu, prosím. Co ode mě potřebujete? Tak? No já bych potřeboval, aby jste si vlezli do té bedny. Dobrý den. Super. Jakože vy si budete přede mnou sdělovat, že jsem kretén? Si upravte tón. Víme, jak se drží pámo. Já už vidím, jak říkají lidi, viděl si Krause, jak se maže hovnem písal. Tak takhle jsem nenaletěl asi 20 let. Petr Rychlý dělá stejně tak jako já, akorát v jiném poměru hraje i moderuje. A ty vlastně děláš řadu věcí z druhé strany, než já, ty třeba říkáš vtipy, rád a dobře. Snažím se o to, dokonce mám pro tebe pozdrav. Pan jako vtip? Jako vtip, já nevím, jo. Já jsem takový živý messenger. No, zdraví tě ředitel Vinohradského divadla, tvůj kamarád Tomáš Tefer. Ano, že děkuju moc, taky šel zdraví. Posílá ti jeden vtip. Jo, tak mě ho řekni. Ano. A musíš se asi muset smát, když je to tvůj kamarád? Nemusím, ale to pak vystřihnem, no to dobře. Je jedno. Ve vlaku jede kněz a rabín a kněz využije té situace a říká, prosím vás, když jsme tady v tom kupé sami, vy nesmíte to vepřový, že jo? No, nesmím. A zkusil jste to někdy? Když jsme tady sami, samozřejmě zkusil. Dal jsem si vepřovou slaninu, vynikající. Můžu se vás taky na něco zeptat? Samozřejmě. Vy, kněží, musíte žít v celibátu, že jo? No, musíme. A už jste zkusil někdy ženskou? Ne, neskusil. Zkuste lepší než vepřový. No, ale tak, ty zvuky, prosím tě, to je taková tvoje specialita, ale ono to vlastně vzniklo spontánně, ty jsi to měl jako hobby už... Já nevím, objevilo se to někdy v 5 letech, jako rodiče to neléčili, no, já prostě nevím. Jsi dělal nějaký zvuk motorky nebo něco takového? To jsem dělal, ale tam už jsem si musel vypomoci, protože přece jenom motorka, že jo, záleží podle kubatury, tam už prostě ta moje... No ne, co bys potřeboval na nějaký pěkný zvuky třeba? Ale tak já na to potřebuji jenom... Co máš rád, jako? No tak já samozřejmě se nemůžu rozloučit s jednou věcí. Já když se podívám na tebe, tak možná třeba ty taky jednou se s tou věcí rozloučíš. Je to prostě hřebínek, který pořád nosím, protože někdy se stane, že mi to i do očí, že mi to někdy i do očí spadne. No a pak takovému hřebínku potřebuju pytlík. Prosím tě, neříkej na co. Ne, no to je, já mám tady jeden od svačiny. No a je to prostě strašně jednoduché. A v tom věku v té hospodě jsem prostě si vzal vždycky takhle pytlík a dělal jsem závod motorek. Jo, to je ono. No, já už jsem to strašně dlouho nedělal, je to opravdu premiéra. No tak se rozjezdí, no. Já jsem, děkuju. Dej si rozjíždku. Nemám helmu, no ale zkusím to nakopnout, uvidíme. No ještě to není ono. Ale bylo to slušný no, už, je, něco je tam se sytičem, člověče. Jo. No. No a já jsem to no, takhle... No ale dobrý je to. No a takhle jsem dělal celý závod a počkej, promiň, aby to bylo vtipný. Ne, promiň, tam ne. Je zajímavý, ty jsi šel do hospody takhle zajezdit. No tak když jsem neměl prachy, jo. Já jsem za pivo udělal i Formu 1, no. Tak dobře. Takže já jsem samozřejmě, to byla taková, já to teďka nebudu tady dělat celý, jenom to bude na ukázku. No, ale... no a ten závod byl tak zajímavý v tom, že jsem tam posadil třeba známý lidi, jo, já nevím, aha. Takže jako jo, dobrý podvečer, vítáme vás ve Slaném. A přijíždí Jan Kraus. Jo, ty jsi frajer, jo, no. Dělal. Ano, Jan Kraus pozadne. Kraus je připravený na jazdu, že jo? A dojíždí i Petr Rychlý. Teď jsem trošku podlejzavý, aby ten rozhovor byl v pohodě, aby ten rozhovor nebyl likvidační. A je odstartovaný! Kraus odpovědně jde dopredu. A pozor, tam jsou ty tři hupy. Kraus to zvládol! A Rychlý! Jsem samozřejmě, to je jenom pro radost tady, já nevím, jestli máš rád Formule 1, to je jenom pro radost. Nebo od tebe mě to baví jakýkoliv druh, jo. Tak třeba, ale i pro vás, protože ono, vstupenka na Formule 1 není levná. Není levná.
Ne, ne, opravdu. Pojďme si zajezdit pojďme za přijatelný prachy. Pojďme, dejme si představu, pojďme, máme ty nejlepší místa. Jo. Ano, výhled na celou výhled, drát. Ano, máme tam ten startovní rošt. Ano. Jo. A já nevím, máme třeba 25. kolo. Já nevím, jaký ho máš rád jezdce, kterýho máš ne, to je jedno, to je já jedno. To nechám na já tam nechám Hamiltona, ne? Nech tam Hamiltona. Nech tam Hamiltona, jo. Takže pozor, aby Hamilton to teďka projede, jo. Pozor, Hamilton, protože ten, že jo, samozřejmě, ano, ten to má teďka seštelovaný, jo. Pozor! To nic není. A já ho fakt viděl úplně. No to já... No to je teda pro mě úspěch. Tohle mi stačí, já už bych ten rozhovor tady ukončil. Ne, a to je lepší než televizi. Děkuji ti. Počkej, ale no. Teďka třeba, znáte to, když je to třeba v tom vedru někde, ano. Že jo? Třeba, já nevím, někde prostě, kde je vedro velký, tak víte, jak projede ta formule a ještě se tam zavlní ten vzduch. No, no, a já no. Jsem velký detailista. No. Takže prosím vás, ještě si dáme Hamilton na jedno horko, a dáme si tam ten zavlněný vzduch. Sváně, jestli to poznáš, jo? Ježišmarja. Mážota! Ono to vábení není vlastně jenom... Ono to vábení není jenom o hlasech, že jo? Ono je i o řeči těla. A třeba když se jde za jelenama... Jdeme tak, jako za jelenama. Teď půjdeme za jelenem. To je paráda. Teď jdeme za jelenem, všichni potichu, ať nám ho nevyplašíte. No a vlastně... Máte pocit, že parohy mě chybě, jo? Ano. No a vlastně my počkejte, můžeme... Ještě, takhle, no, a co budeme dělat? Tak, já vám to jdeme ukážu. Za jelenama. Tak. Jeleni jsou jako kde? Tak, vy budete dělat jelena a já budu dělat tělo. Já budu dělat jelena? Tak. Tohle se používá i v Africe a vlastně používá... Jo, takhle, se to... ale jako člověk bude ano, dělat jelena ano, na jelena, aby si myslel, že jsme jeleni. Že jsem kolega. Tak, že jste kolega. Kolega parohač. Tak, ale nesmíte být větší než on, protože on by se vás bál, jo? Myslíte, takže aha. Menší, jo. Takže roztáhnete takhle ruce, vlastně uděláte vlastně parohy no. A půjdete na něj hýbavým takhle, roztáhnete nohy, protože aby viděl, a vlastně kejvavým pohybem vlastně budete dělat, a já vám do toho zatroubím, já vám dám ruce na ramena, já jsem jako lovec, no. A já vám potom dám flintu no, přes rameno. Mě, ale jak čím bobemnem toho jelena? Tak, tou siluetou. Vy vlastně uděláte siluetu. Já dělám siluetu, tak, já jsem jelen. Se celý v maskovacím, představte si a no, a co jste vy pro toho jelena? Tak, jako jste... já budu hlas pro jelena. Hlas. A jsem váš, jako, já vlastně udělám ten zadek, jo. Vy jste ten předek, aha. Vy jste ten mistr, jo. A já budu ten zadek, jo. No tak jdeme. A teď vlastně jdeme za tím jelenem, jo. A já do toho... A jdeme. A teď se zastavíme. No. A teď vlastně budete ukazovat, jak jste velký. Oni se natáčej a vlastně ukazujeme no, mu to paroží. No tak se podívej. Tak, přesně, tak, to je ono. Skvělý. Krásný. No. No, tak je to dáme. Pan vlastně můj čtvrták přines rakvičky, což je svým způsobem pracovní symbol v jeho případě, protože pracuje u pohřební služby jako... Smutečný řečník. Smutečný řečník. No ale zároveň... Dáte si? Od vás bych to vzal rád, takhle děkuji pěkně. Nechcete víš si to, dát? Já jsem právě přinesl, že bychom ji nabídli. To bychom si měli vzít podle věku, já první. Prosím vás, jak byste tak o mě mluvil? Já jsem si přinesl takový formulář. Vy máte koncept ano, na mě přímo, hotové, jo? Nemám, právě že nemám. Jestli byste si to nechtěl se mnou vyplnit ještě předtím? To se dělá vždycky s nepoštíkem a tentokrát bychom to udělali s živým. Přesně tak, ty pozůstalí to se mnou vyplňují, teďko byste si tak to mohl jako neboštík. S tím, že bych vás chtěl poprosit, abyste to pak respektoval, kdybych náhodou to nemohl ohlídat. Určitě, samozřejmě, já si to ohlídám. Za poděkování je 200 korun, no. Za celou řeč je no. 400 korun. Tak jestli no nevadí, lepší, Ivana na to prachy má. Připlatí no. Si. Já bych chtěl, aby lidi nebyli mocný slova po tom vašem projevu. No to nebudou. No, dobře, když vy to uděláte jako co nejlíp v rámci svých možností a schopností, tak jak myslíte, že by to mohlo trvat dlouho a budete to říkat z hlavy, nebo to bude číst? Ne, to budu číst samozřejmě. To budete číst, to jo? Číst. A to byste se nemohl jednou naučit? Ale mohl bych se to naučit. To naučte. Ale ten jakoby stres v chvíli, kdy na vás... No, tak jednou. No. Ještě koukám jako do těch lidí takhle, jako tady. Z hlavy mám určité, samozřejmě, báseň na úvod, smuteční báseň. Jo, kterou dáváte? Ze zdola kružím přivoníš. To nedávejte se mnou, ne.
Ze zdola kůním přivoníš, ne? Kružím. No, ze zdola kružím, to nemá. Co máte jinýho ještě? Pak na jedné ruce spočítá života svého lásky, což... No, tak to jakž tak. To je od Holana, tuším, že to... To jakž tak. Neměte teď o ten obsah trošku. No. Na jedné ruce, ale jo, to... No, ale říkáte a to na druhé přátelé, zase tam. No. A říkáte to hezky s přednesem? Ano, samozřejmě, můžu to hodně předvíst. Ne? No tak udělejte mi to krátké rozloučení, jako i s tou básničkou. Ano, samozřejmě. Já to nechám na vás. Chcete podkres, aby vám udělali trošku smuteční? Můžete udělat, udělat. Já. Tak udělejte takové a uděláme si takový malý rozloučení, ale... Tady pak... tu rakvičku já, když tak mám rád rekvizity. Ne, já bych ji tady potřeboval teďko, protože se k ní ukláním. Ale počkejte, takhle trošku. Tak, dobrý, tohle můžete šít dopředu. Berte to tak, že... Na jedné ruce spočítáš života svého lásky. Na druhé věrné počítáš přátele. A výkřik po slunci vězní tě na celé. A dvojí život je ti provždy žít. Světla vedle stínu mávnutí marná za prchajícím snem. Za chimérami jít a nikdy nedojít. Láska jde nad hmotou, zoufalství nad věčnem. Vážení pozůstalí, smuteční hosté. Je to zatím správně, pane Krause. Je to pořád. Mě ruší ten smích trošku. Mě vůbec, ale děláte... mě vůbec, no. Vy jste na to zvykli, jo? Já jsem na to zvykl, mě se smějou pořád. Jo. Jsem si našel toho pravýho. Život, který prožíváme, je to nejtěžší, co můžeme zvládnout, neboť připraví spoustu překážek. No neukazujte na mě, když víte o překážek. To snad není pravda. Okay. O to bolestnější však je, když zdárně prožitý život ukončí nelítostný čas. V tuto bolestnou chvíli, prosím, nepropadejte smutku. Otevřete svá srdce a mysl a vzpomínejte na ty krásné okamžiky, které jste měli možnost společně prožít. Děkuji vám, že jste přišli doprovodit pana Jana Krause na poslední cestě. To končíme už, jo? No, zkrátil. Tyjo. A společně se Co byste chtěl za 200, pane Krause? No, pak řeknu... Já už to mám vymyšlet, já se nechám hodit do masového hrobu, hele. A ještě, že jsem to nedočil celý, protože já tady mám ke konci poslední s Bohem zesnulému, to mám od minulýho pohřbu. Slovy přítelkyně Moniky, děkuji ti za tvou lásku, nikdy tě nepřestanu milovat. Jaký Moniky? No já nevím, to už je stará záležitost. Vy mě ještě uděláte průser na pohřbu, čoč? No, málem se to stalo. Já žádnou Moniku neznám takovou. No tak třeba ona vás zná. Proto vám to vzkazuje, že jo? Takových Monik se najde. Vy na mým pohřbu byste vyřizoval vzkazy nějaký ženský. Kdo mi co dá ty 200, že jo, třeba si připlatí, ale já to tam dořeknu. No ne, tak podívejte, ten projev nebyl tak strašný, ještě na tom budeme muset hodně pracovat, ale já jsem připravený dát i 400. První, co vás začne hned pálit, jsou teda nohy, ale no, to musíme vydržet. No. To musíme vydržet. Se dívám, no. Tak, a teď máme dva směry, kterýma hned můžeme ten základní twerk český dělat. První je ven, pohybem. Takhle ven. Ven, se to snaží, říkáte, ano, jo? Že to ven. Mně to přijde dovnitř, ale to je jedno. Jakože ten důraz je ven, a pak může být i důraz dovnitř. No, no. Já mám pocit, že už jsem to někde viděl. Podívejte, já jsem starší, já můžu tančit takový ten seriózní twerk jenom. To je ten, co jsme dělali právě ve stoje. Tohle, co jste ukázala, to je seriózní twerk. A takový jako... To je ten pro vás právě. To je ten... To byl senior twerk. Tak já bych ale poprosil tady chlapce z kapely dneska, aby šli tančit se mnou. Borisy!
Borisi a Markéto, pojďte taky. Pojďte taky. A pustíme si právě playback. A Borisi, konečně si spolu zatverkujeme. Ale pojďte tady dolů. A oni nám pustí, ale ještě teda nám řekněte ten začátek, no, abyste mohla vést si stupra. Halo, jsem, a jo, dobrý, no. Asi dobrý. Tak, takže jenom si řekneme teda sem, základ, pánové, jo? Taky tady, jako vy jste tam, jak... Horda, pojďte sem, no. Tak, super. Borisi, ty s těma botama bacha, no. No, tak aby z toho diváci něco měli, tak se otočíme teda bokem. No, takže budeme tak. Takže všichni v levo bok. No. Levo bok, tak. A to tě nácvičeno. Tak, všichni si připodřepneme teda. Já, jo, dáma, já jdu před vás, samozřejmě. Tak. Tak já půjdu před vás, abyste mě teda všichni jakoby... Tak nějakou holku mezi vás, mohla byste sem někdo? Někdo? Aby to bylo snažší, tak se opřeme o ty kolena a zkusíme... Hop, takhle ven. A hop, a ven, a ven, a ještě. No, ne, opravdu hrozné. Ukažte. Ne, to on je hrozné. Já dělám hop, hop. No, už to umíme. Je to dobrý. Je to dobrý, no, mám, chci říct, že můžu tverknout dvakrát za den. No, tak ať nám pustí tu hudbu, ne? Jo, pusťte nám prosím hudbu. Pusťte nám tu hudbu, my to tady rozjedeme. A vyhůjte to. Vyhůjte to trošku. Co kdybych, já vám třeba dělal takového pomocníka, že bych si očích ty kouzla vaše. Jako asistentku, jo? No. Jo. No, tak dobře, no. Tak. Pardon, můžete mě říct, co vás rozesmálo? Že asistentka je většinou žena, tak... Je to jediný, co vás rozesmálo. Ne, tak koukal jsem na proporce, protože kouzelnické asistentky mají určitý proporce, že jo? Vy nemáte smysl pro míru, že jo? Jo. Já to jenom můžu rovnou, já to jenom otočím, že to máme opačně. A co ode mě potřebujete teda? No, já bych potřeboval, abyste si vlezl do té bedny. Do téhle. Do téhle? Do téhle, no. Do téhle. Ta je pro psa malá. Ale já myslím, že... Při troši dobrý vůle byste se tam mohl naskládat. To neskoušejte, to jako já jsem hadí úplně. No tak, ale... jste ideální asistentka v tu chvíli. Já už jsem, co to je takový to, jak do toho budete bodat, jo? Ne, to ne, to nebojte. To já bych si nedovolil. To vůbec. Tady nejsem pojištěný. Hele, pojďte, uvidíte. Jak, pojďte, kam? Vlezte si dovnitř. Ty, jak jo. Chcete. Tady mám porty, sako, jo, pozor. To nevadí, to je na vás. Takhle, když se tam něco bude dít, uslyšíte mě, když budu řvát? Myslím si, že ne. Já bych potom poprosil kluky, aby nám něco zahráli, takže oni ten řev, když tak přebijou. Ale poslouchejte, jich tam kvílel, tak abyste přesto nehráli, jako... Tak. Takhle jako? No, pojďte, zkuste to. Jestli se tam vůbec... Jo, já vám to držím, jestli se tam vyjde. No hele, držte chcete nějak to. Pomoct? Tak dobrý, já to přidržu. Perfekt. Jo, děkuju, pane ministře.
Super! No. Teď máme za sebou tu nejjednodušší fázi. Teď přijde fáze druhá, že vás do toho zavřu. Ježiš. A dál, co se bude dít, vám teď neřeknu, to už se mě neptejte. Počkejte, já se musím stabilizovat. Zas opatrně, ať to nezničíme, jo? Je to kouzelnický. Tak dobrý, tak já zavírám, jo? A teď už co budete dělat, to už je... Ano, správně, přidržte se toho. Tak přátelé, zkusíme si něco provést. Ale nemelte se tam. Počkejte. Tak, jedeme dál. Zkusíme to. Takhle to uděláme. Takhle. Počkejte. To se nám povede, pane Krouzi, to se tam povede. To půjde. Ježišmarja, už jsem se z toho úplně opotil. Je to v pohodě zatím? Hovno, říkal. Tak počkejte, já to zkusím ještě takhle. Takhle. Tak, ještě vám to tam dorazím, takhle. Je, vy mi to rozbijete, to musíte opatrně. Tak, a je to! Je to teda dost peklo s váma, vám řeknu, ale nějak to zvládnem. Ježišmarja, to jsem se teda opodil, jakou asistentku jsem ještě v životě neměl. Já doufám, ale že všechno je v pořádku a že vy jste to aspoň trošku přežil. Tohle první, že jo? Teďko. Mám, no, kdo to první sundává? No tak to si tak jako budeme to povídat. Ahoj, a tak si jako... Sundáte ten ubrousek? No, sundám ho a dám si ho normálně na nohy. Dáte si ho do klína? Do klína, no. No, no tam já mám nohy v klíně. Tak. Přijde na to. Tak, to dám takhle dolů. A teďko, no už to začíná. Tak. Tady máme hodně příborů, to jsem právě chtěl. No a to znamená, my budeme mít asi víc schodů, že jo? Ne, to je víno. Tohle je víno, no. To. Ale že pak budeme mít víc schodů, když máme víc příborů, což je dobře, protože v tom bývá ta komplikace. Teďko taky konverzace. Čím bych měl začít třeba? Vy můžete čímkoliv. Jo. Vy mi povídejte, jak jste se... Já? Třeba, no, vy jste muž, vy jste gentleman, tak vy čili mě musíte já musím bavit. Začít hučet malinko. Přece já nezačnu. Dobře, tak co? Nehučet ne. Jak to jde? Něco vtipnějšího, že jo? Něco vtipnějšího? Tak přece nezačnete... Jde to blbě dneska, že jo? Jako, jak, já nemůžu začít vtipem. Ale když... uvolněte se. Já jsem volný, jako. No to nejste, protože už si sedáte takhle dozadu. Dobře, uvolně. Tak mám být uvolněnej takhle. Dejte si ty ruce, si dejte takhle na stůl. Nebojte se. Dobře, nebojte. Tak budeme dělat, že máme jako, jakou schůzku? Pracovní nebo jenom takovou? To záleží na vás. Jo? No. Tak já budeme nějak, tak co? Jak to jde? Ani se neptejte, ale jde to výborně. Jo. No. Co manžel? Tak. Je tady, jo? Je tady. Musíte být opatrné. Tak dobře. Je po uvolnění. Tak. No. Takže budeme podávat šabli? Pozor, šabli, je to pozdní sběr? Prosím vás. Má to znovu vůbec komentovat? To vůbec neodpovídejte. Jakože vy se budete... Jakože vy si budete přede mnou sdělovat, že jsem kretén? To bychom si nedovolili. Jako...
To je výborný způsob, to jsem se rád naučil. Bo se asi se vůbec nebavte. Nalej to a jedeme. Je to šabli, apelace a oce. Cože? Jedna, to se taky je to šabli? Šabli, aplace a oce. Aplace a oce. No, třeba tak. No, vám je nějak blbě, nebo co? Ne. Aplace a oce? Li apelation, li auce. Oui? Aha, oui. Já myslím, že jsme v českém hospodě. Dobře. Ale to je francouzské víno, tudíž je to chardonnay, šabli. A můžeme pak mluvit česky, ale můžeme, když pijeme. Můžeme, pořádku, je to to že jinak bychom si dali veltlínský, teda radši. No, to je tak. Já budu nadšená. Aplace a oce? Nadšená. Merci, merci, s'il vous plaît. A to budu dělat ty machroviny jejich, jo. Jiskru. Vždycky dělej, pak se ožere jako kára. Je to bílý, že? Může být. Tak, paní Evo. Hezky, hezky se koukáte do očí. Ne. Tak no, nastavím. Přece nebudu koukat jinam. Teďko už se mi zbíhají sliny. Aha. Nemusím čekat na vás. Nebo... A ne? To nemám takhle vidličku? Můžete, anebo to můžete tak jako a nebo frkačku, klasiku. U ústřice povoluje srknutí. Tam je povolený srknutí? No tak to si ho užiju. Jdeme do toho. No jo. A otíračka ne. Já se vám chtěl říct, paní Filipová, až budeme odcházet, kompletní menu budu mít tady. Můžu mluvit, když budu jíst přitom. Na splnou posou si to už vám říkali doma, ne? Nesplnou ne, no ale s takovou poloplnou. Ale s poloplnou. Tak zase nemůžeme mlčet u ty večeře, že ne, jo? To ne, čili a takhle držím to správně, jo? Tak, tak. Jo. Držte si jak asi mám hodně odevřít lidí. Tak abych vás nevyděsil, jo? Tak jako... Co kdybych třeba teďko si chtěl odskočit? Tak to se nedá nic dělat. Tak vy řeknete, promiňte, jenom si na chvilinku odskočím. No na chvilinku. To samé. Já nerad lžu, takže... Ale zase takový podrobnosti mě říkat nemusíte. Už nic nedostaneme? Ještě desert možná. Bude nějaký jako... Nebude. Nebude. Ne. To je pravá česká hospoda. No. Tak já vám děkuju. Zorino, je hele, takhle už letí. Ježišmarja. Yeah. No. Tady se s ní neperte. No, to je krkavec, který se vo všechno krká. Je, prosím vás, posaďte se. Můžete co nejdál. Budu se snažit, no. Ne, teda. Tak to je ona, jako. Tak dejte si k sobě. Tak já si tady takhle s dovolením, aby tady třeba ten gaučík takový fakt parádní, jako, no. Tak aby... aby třeba nějaká dírka, nebo jináč barevnej a tak. To je ona, jako. To je samička, to je krkavce samička. Velkýho. Jo, jak třeba poznám, že jí lezu na nervy? No tak to poznáte velice rychle. Velice rychle, velice rychle. Jako, jestli se s ní chcete zkamarádit, tak no, můžete. To, to. Jako víte co, ona tamhle to je takový výkon, jo, někde tady musela cestovat, jo, no. A tak asi možná bude jí zadechaná, můžete jí dát třeba zkusit napít, jo, jestli byste se třeba zkamarádili. Takhle, já bych posunul tu sklenici na kraj. Dobrně se nebojte, teď jste chlap. No. Jste teď zjistil, jo? Zkuste jí dát. No. Jako, takhle, ona se asi napije sama, když to tam posunu, ne? No a Zora, tady máš. Víte, to je krauzináru. Já jsem vám to říkal, že byste se mohli tady spolu takhle
No, já vám dám ochutnat, abyste viděl, to asi dám, teda, to asi dám. Co si Zora dává. Já tam mám akorát tu obyč vodu. Ne, tohle je krauzináda, to je dobrota. To jsem začal tady vařit. Není to nic ostrýho. No pochutnejte to kvůli Zoře, aby se něco nestalo, no. No jako ono se jí to právě jednou stalo. Jo, no, kdybyste se skácel, tak já jí to dám pryč. Ono takhle, když s náma přijde do nějaký restauračky, tak samozřejmě ochutná si kafe. Jo. Ochutná si všechno možný. Ne, tohle zdravotní limonáda, no, ale, to jsem tady začal vařit. Ale když potom dá tadyhle dvě deci červenýho, tak je, no, to horší, tak je to horší. Ale já to začal vařit, protože hosti chtějí furt něco zdravýho, tak si dejte na zdraví, uvidíte, to je dobrota. Můžu poprosit o novou? Já mám tady klasický balíček karet, ten znáte všichni. Gumičky. Přísahám vám, tak jak tady stojím, že to je... Kdyby když řeknete přísahám, tak já brečím. Že je to obyčejný balíček papírových karet. Nejsou všechny stejné, je to papír, není to značené, je to normální balíček papírových karet. Zas to nesmíte prohlížet tak zblízka, jo? Co já udělám je to, že když znáte takové ty klasické triky, vemte si kartu, dejte ji na 13. pozici, já odpočítám 16 karet, jo? To je matika. Takže nic takového, uděláme psychologickou věc. Já vám ten balíček hodím přímo k vám. Vy budete ti, kteří s ním budou manipulovat. Nádherný večer. Ano. Ne, a to je právě krásné na mojí práci, že vy uděláte většinu. A vy to skasírujete. A já to skasíruju. Tak, pane Odvárko, prosím vás, postavte se. Já vám hodím balíček karet, prosím vás, chytněte ho. Dejte si ruce podél těla, dívejte se na mě, až lusknu, rozevřete kdekoliv uprostřed balíček karet, uložíte si v hlavě tu kartu, kde jste si otevřel balíček. Nesmí to být horní nebo dolní, někde uprostřed, ať je to náhoda, a tu si budete říkat pořád v hlavě dokola. Rozumíte tomu? Řekněte, tu si prosím, zapamatujete. Ano, ano, řekněte prosím ano. Ano. Výborně, udělejte to teď. Nechte jí tam, to by bylo dobré, jo? Dobré? A zase zasuňte. A opakujte si ji pořád dokola. A teď ne, stůjte, to je právě ono, musíte stát. Já jsem říkal, že to bude těžké, ale že to zvládnete. Vy to zvládnete. Pane Odvárko, děkuju, já jsem vám sice neřekl, že mi ho máte hodit, ale postavte se, byl jste výborný. Postavte se, musíte opravdu stát, pane Odvárko. Musíte stát. Musíte stát. Ne, prosím vás, je to opravdu důležité. Jo, to jste si naběhl. Jo, je to moje chyba, je to moje chyba. Pane Odvárko. To je Odvárka, jak ho známe, ale... Já mám tady ty lidi rád. Proto se vždycky ptám, jestli je to jako v pořádku. Je to v pořádku. Víte, jak my říkáme lidem, jako jste vy? My vám říkáme hekleři. A my umělci vás máme hrozně moc rádi, protože vy do toho vnesete život. Jo? Takže chyťte zase ten balíček. No, podívej. A hoďte ho komukoliv chcete do sálu. Ale podívejte se na ně. Hele, kuci. No? My bychom šli domů a házejte si ne. Tady, jo. Já teda potom nakonec teda skutečně prozradím, že jsme domluveni, protože jsme chtěli teďka, aby se uvolnilo trošičku to publikum. To znamená, děkuju vám moc krát, jste skvělí, ty prachy vám dám potom. A začnu tady, pane, vy. Vy, jak máte založené ruce a tváříte se drsně? Můžete se postavit? Aha, já musím... Ale jo, pojďte, oba. No, šup, no postavte se. Vy, jak jste stáli, chlapi, to jste... Taky, no. Vy, co se tváříte drsně. Ano, i vy, stoupněte si. Tak. Tak. A vy? Vy už nám to, prosím vás, neodvazte a zůstaňte stát, jo? Tak, chytněte, prosím vás, balíček, nakoukněte dovnitř na jednu kartu, uložte si ji v hlavě, kde chcete, nemusíte ji vytahovat. Máte? Pošlete dál pánovi za váma, uložte si v hlavě kdekoliv uprostřed balíčku a stůjte, prosím vás, to je přesně ono, dodržujte pravidla hry, pošlete to dál, podívejte se na jednu kartu uprostřed balíčku, myslete na ní, uložte si ji v hlavě, podejte balíček paní, co má brýle, ob dva lidi vedle vás. Tak, paní, prosím vás, postavte se a vydržte taky chvilinku stát. Podívejte se, protože máte brýle doprostřed toho balíčku na jakoukoliv kartu. Uložte si ji v hlavě a té paní, co je za vás v růžovém, ten balíček nedávejte, dejte to tomu pánovi s tím knírem. Tak,
A teď všichni stůjte, každý z vás uloženou jednu kartu v hlavě, je to tak? Tak a vy, prosím vás, hoďte ten balíček zpátky panu Krausovi. Ne, dobrý. Tak, mám tu krabičku. Jo, krabičku, tady. To tam potom vrátíme. Tak prosím vás, stůjte, dívejte se na mě, já vám teďka řeknu, jak vypadá to, abych uhádl, na jaké karty myslíte. Mým úkolem je vás dostat do sedací pozice, to udělám tím, když uhádnu kartu, na kterou myslíte. Snažím se uhádnout 3 až 4 lidi, to je úspěch, 5 je maximum. To je jasný. Myšlenkový pochod vypadá tak, že se podívám na prvního pána, tady vidím jeho tričko, vidím tam lehce takové ty podniky, kde si dá to vínko a drží ho za stopku, než aby chytl tu skleničku, jo. Má brýle, to znamená, je schopný i teď na místě právě číst. Pán, který tam stojí, drží si rozkrok, to je typ člověka. To je typ člověka, který... Obranás. Ano. Jakože lehce se stydí, ruměnec ve tváří, ale je schopen to unést, ne jako někdo. A pán s knírkem, to je rozvaha, moudrost. Každý z vás myslí na jednu kartu, v životě jsme se neviděli. Máte ji uloženou v hlavě, pokud ano, zvedněte ruce. Každý z vás na jednu. Děkuju, stůjte, dívejte se na mě. ESO 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, junek, dáma, král, srdce, kára, piky, kříže, sleduju reakce, tomu se říká mikrovýrazy. Vidím tady dvojku pikovou, to je takový ten černý list. Vidím tady osmičku srdcovou, vidím tady kluka křížového, kárového krále, to je ten koso čtverec a křížové ESO. Pokud jsem dobře jmenoval vaše karty, sedněte si. To snad není pravda. 4. Děkuju vám moc krát. Já byste měl pocit, že jsme spolu na vodě, jo. Pojďte, půjdem tadyhle. Oni vám jo, to tady... A já mám jít do toho, nebo pan Kraus? Ne, tohle je vaše loďka. Jo. No to je skoro jak ta moje tréninková závodní. To je v podstatě váš kaják. A to je jenom, aby jsme měli pocit, jako že jsme kolegové. No. Teď pozor. Musíte dávat pozor. A teď prosím vás, moji loďku, můj kaják. No. No to je, abyste měl pocit, že jsme spolu na vodě. Pěkný pár. Já mám tadyhle. No. Tak. To dáme semhle. Takže, nebo... Máme teda trošku dobře, nebo nechat to tady? Tak a teďko, vy máte asi menší, že jo, ten váš? Mám následovat, jo? No pojďte, vy jste jako trenér, to je... To máte pro můj pocit, že jsme spolu na vodě. No tak šup do toho. Já si vlezu do toho. No. Sednout pěkně. No. A? Víme, jak se drží pádlo. To už je špatně. Pádlo se drží takhle. Moment, ještě jsem si nedosed, jo. To blbě nafoukli, takže jsem spadnul. Tak. Já v tom sedím, to je pokojová kanoistika, nebo co? Pokojová kajakařina. No, tohle je kanoistika, kajakařina by byla tohle. Tak jak to mám držet? No, takhle, přesně tak, no. Dobrý. No a teďko, jako vodu tady nemáme, no, tak zasadit no, ten tak, list. Jako, v tom je to pokrokový, jo, že jo, to je bez vody. Tak to zasaďme do podlahy. Do podlahy, no. A pořádně zatáhnout, musíme natáhnout ruce, vrchní ruka dopředu, no, dopředu, vrchní ruka. No, která je vrchní? Tahle. Dopředu. No. No to vím, no pádluju. No. Vysvětlujete, jak se pádluje. To vy? Ale když vy tam děláte takový ty obracečky nějaký. Tak máme, no jo. Nebo přehazujete to. No takže si třeba zkusíme závěs nějaký, že tak se takhle točíme. Nebo kontra, tak se taky točíme. No a... Tak hele, to točení je těžký. No, já si říkám, no. Se zatím věnoval rovným štrekám. Dobře, čili tady hrábnu, jo. No. A jedu takhle. Jo, tak. Když mi to pojede moc tam, tak to přehodí. No, to přehazování, to ještě... No, tak jak to dělám, aby mě to hodě, ale... Aby mě to jelo rovně. Není to úplně jednoduchý. Takhle zaberu a musím si trošku
u konce té lodě jakoby to zadrhnout, jo? Odlomit takzvaně. Jo, odlomit. No, no, no. Čili... No, přesně tak, aby se ten pohyb, protože... Beru a odlomit. ...udáváte ten... No. Přesně tak? Krásně, krásně. A nebo no. Pak se ještě pádluje napřes ruku, jo? Takhle. No a to bych musel být blázen, ne? No, ale... No, to je dobrý, ta páka je velká, když se chci třeba otočit hodně. No, páka je to hlavně na mě teda. No a hleďte, teďko ještě jednu věc. Abych měl pocit, že opravdu jako to taky k něčemu, aby mě to pozbudilo. Mohl byste to zkusit? Já bych vám dal takhle provázek, že bych jako pádloval. A kdybyste mě popotáhnul dopředu, jakože jedu. Tak jde, jde. Tak se usadíme do sauny, vy si vezmete to prostě radělko, zbytek sundáte. Tam v sauně jako jo. Klidně tady. No tady ne, hele, jsou jako tam. Tak za saunou. Za saunou. No tak dobře. Takže já se jdu převlíct a během 20 minut jsem zpátky. Takže vy mě dáte tadyhle, no. To začínalo jako talk show. Jo, tohle je výborný nápad. To je výborný nápad, ale... Ak si tohle vemte. Čekaj, ještě ponožky si sundá. No, ty byste měl taky, no. No, začínáte mít takový rozkazovačný tón už. Ne, tak... To jsou nastavené pravidla a pořádek musí být. Jo, ty jste nastavila včera ráno, ne? Ne, to jsem nevymyslela já. Já jenom předávám. Jo, tak nechme řeči, jdeme na to. Takže takový saunovací rituál probíhá ve třech kolech. V prvním kole poleju kameny, utvořím páru. Cože jsem... kolejete? Kameny, které tady nejsou, ale jakože tu jsou. Jo, takže já vezmu šupánek a polevám nějakou voňavou věcí, esencí, krásnou. Polejete mě šupánek? Ne, šupánek mám, šupánek. To šupánek. Šupánek. Já jsem chtěl říct, já nemám šupánek. Šupánek nemáte, já mám, ale vy nemáte. Já nemám. Čili polejeme, no. Ano, uděláme páru, vy se mi orosíte a pak... To se vám orosí. Jenom se roste. Tak, a když jste orosený, tak přichází na řadu peeling. Já jsem si pro vás připravila jeden z nejoblíbenějších. A to pardon, je... peeling, a co to dělá se mnou? Peeling se nanáší na tělo. Ne, ale co mě způsobí jako? Nic, odstraní... Nic, to jsem rád, že to dostanu. Jako nic vážného. Nic vážného, samé příjemné věci. Přežiju. Příjemné, jo. Odstraníme odumřelé buňky. Já to ještě stlumím tam, že ten kucák. To máte blbě smíchaný a... To je ale přesně o tom, že hudba se pouští až potom. Já vám to první musím vysvětlit. Už jste to neřekla hned? No. Mohla jsem, to je fakt. Připomíná mi to tramvaj tady, ale tak pojďte. Vydržte. Tak už jste teda orosený. Cože? Už jste orosený, jakože. Já se mám orosit jako sám? Kameny, já nemám co polívat. Čili my tady budeme jako jenom to dělat? Já jsem se svlík tady do trenek a budu dělat, že máme kameny, který nemám? No ale můžete se natírat, ten peeling máme. Že bych se jednou rukou mikrofon a druhou sebou natíral. To je večírek, o kterém jsem snil. Dívejte, ono to vypadá tak krásně. To je mletá. A prosím vás, jenom otázka, a vy tady budete dělat co? Já vás budu ovívat. Vy mě budete ovívat, až se natřu tímhle tmavým svinstvem. Tak... To, tam je domácí med od včeliček, z Valašska, od Pončíku z Halenkova. Tam je zdravých věcí. Od Pončíku věcí. Z Halenkova? Ano, od Pončíku tak z Halenkova. Tak to je jiná. No, a tak dobře. Chcete nabídnout, vyzkoušíte určitě, že jo? No, a co? Tak, no. Dívejte, já vám dám. Jste zlatá, tak, opravdu. A jasný. Co vám teďko? A teď natírat a masírovat. Ale kam natírat? Na celé tělo. A jak se dostanu domů potom? Tak doufejte, že nepotkáte rozčel. Uh!
ochlazení, odstraňujeme od umřele buňky. Já už vidím, jak říkají lidi, viděl jsi Krause, jak se maže hovnem v té sauně. Tak, a masírujeme a pěkně a hladí. Tak, a já zase polevám kameny. A vy furt poleváte kameny, které nemám. A že byste vy mě natírala, ne, já se tady natřu. Ne, vy sám, já musím dělat výčníkem, tak, a já na vás budu foukat. Tak. To je všechno, co budete dělat. No tak ono, tady toho moc víc nejde. Počkejte, a já teda... Hlaďte. No teď já hladím, a to máme jako si dávat. To se vám zaprasí celé. A jak se to dává dolů? No, většinou ve sprše. Čicháte, to je opravdu káva s medem. Já se nebál, jakože to je hovno. Já jsem najednou ucítil pečivo, jako Velikonoce. No, výborně, já jsme u toho tématu zpátky, Velikonoce. No. Ale... A já pořád ovívám. A vy se rozsíte. Tak takhle jsem nenaletěl asi 20 let. A vy pořád ovíváte. A já pořád ale... ovívám. Polila jste kameny? Ne! Ježíšme, vy jste na to zapomněli. Tak, polijeme kameny. Pořádně. Tak, a už jste napatlaný. A já bych řekla, že to necháme 50 minut působit, jo? Chápu, mějte se. Ježíšmarja. Kdo by to řekl? Já si dávám takový bacha a pak nalítnu takovýhle kravy. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shanou. Buď tady v této sauně, nebo v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, a nebo na YouTube. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.